Teď vás pozveme také na zahájení motoristické sezóny, tentokrát na brněnský automotodrom, a tam ji zahájí opravdu ve velkém stylu o tomto víkendu. Oba dny budou zasvěceny milovníkům vůně benzínu v rámci Autotuning Show. Ta ovšem není jediným lákadlem, proč se do Brna vydat. Tak třeba pro naše dobrovolné dopravní zpravodaje to navíc může být i to, že mají tentokrát na automotodrom vstup zdarma. Milovníci aut by si měli v kalendáři vyhradit sobotu, milovníci jedné stopy naopak neděli. V sobotu probíhá na Masarykově okruhu Autochip Tuning Show, což je akce určená především pro tuningáře, ale kromě ní probíhá takový ten tradiční den otevřené dráhy, to znamená, že ti lidé, kteří přijdou do areálu, tak si mohou jít podívat do zázemí toho okruhu, projet se v mikrobusu podél dráhy, jít třeba na vyhlídkový let vrtulníkem. Zve Jiří Smetana z Automotodromu Brno. A protože Masarykův okruh letos slaví 25 let své novodobé existence, bude připraveno setkání s auty, které se právě před těmito lety proháněly po zcela nové trati v rámci závodu mistrovství světa. Bude tam Ford Sierra, bude tam BMW 3, Alfa Romeo 75. Máme přislíbeno, že přijede i několik majitelů Maserati Biturbo. My jsme to udělali jako otevřený sraz, to znamená, že jsme oslovili nadšence, kteří ty vozy vlastní a kteří s nimi dodnes jezdí a opečovávají jako ty youngtimery, jako ty kultovní vozy. Tak jsme se s nimi domluvili, že přijedou, dáme jim možnost projet se po dráze a oni tam ty vozy vystaví. Budou to samozřejmě vozy především v civilním provedení, ale pro ty lidi, kteří s nimi jezdili nebo kteří na ně pamatují, tak to určitě bude pěkné zavzpomínání. V neděli pak bude hlavním bodem programu snaha o utvoření rekordu v počtu motocyklů na 5708 metrů dlouhé trati Masarykova okruhu. My jsme se inspirovali na podzim, když jsme udělali takovou vzpomínkovou akci na Marka Simoncelliho, zesnulého jezdce MotoGP, který zahynul v Sepangu. Čekali jsme, že to bude komorní akce, na kterou přijede řádově pár desítek motorkářů a nakonec jich sjelo 1000. Takže teď jsme se pokusili to udělat oficiálně, zveme všechny motorkáře, aby zdarma vyjeli na dráhu Masarykova okruhu, všichni najednou. Tu kolonu po dráze provede Karel Abraham a Jakub Kornfeil a všichni tady ti se zúčastní toho pokusu o ustanovení počtu motorek na dráze v jeden čas. A kolik motorek, že by se na dráze mělo objevit? Protože ty motorky musí jet, tak se jich tam nevejde určitě 10 000, ale byli bychom rádi, kdybychom překonali ten podzim. To znamená, že kdyby tam přijelo přes 1000 motocyklů. Ten podzim byl odhad, tentokrát už si je opravdu spočítáme. Každý motorkář dostane takovou malou nálepku na motorku a podle toho, kolik jich rozdáme, tak zjistíme přesný počet motorek, který se na té dráze objeví. Takže chcete-li přispět k vytvoření nového netradičního rekordu, nezapomeňte neděle, Masarykův okruh a motorku sebou. Petr Jansa, Radiožurnál.